Hele, jdem to opravit a zítra letíme znovu. Pokus číslo 2, jdeme na to. Snad to tentokrát trefíme do naší rodné domoviny. Tak, jeden to vypustit. Nazdar. Chlapci, tak uvidíme, jak to stíhnete dneska, jo. Everybody's ready? Hey! 3, 2, 1 and go! Jdeme se podívat do velitelského střediska a monitorovat, kam to spadne. Přidali jsme tam GPS modul. Momentálně máme daleko lepší data než včera. Poslední pozice v 16.25 na českém středohoří a teplota minus 23 stupňů Celsia. Kolik to je? Odpovídá 5,5 km, 6 km. Takže ztratili jsme GPS signál, momentálně nemáme žádný kontakt a děj se vůle boží. Nevíme, kde to je. Holy shit! Kde to je? Nevím, ale vypadá to, že to bude pěkně vysoko. Někdo tam jde a nevidí to. Ale už mi posílali lidi fotky. Díš se. Vidíš to, jak je to vysoko? Tak tohle chci vidět, kdo si dá. Ty krása, tak už tam někdo jede, tak to se zblázním. Hello, nazdar! To je neuvěřitelný. To je ten váš vesmír. Nazdar! Čau, našel ten tvůj balí. Přijed za náma, přijed za náma. Nazdar, chlapci. Tady to máš. To je to možný. Čau. Čau. Já už jsem si kvůli tomu bravým otroupil, že ho pokáci. To je jako vážně? Jo, jako vážně. Já říkám, to je malá. Tak říkám, tak jak přemýšlím, říkám, no vlastně plošina, říkám, volám do Bílého kostela, říkám, hele, za kým dostavíš plošinu, hele, za trojku, tam jsem hned, říkám, tak dělej, než to nikoho napadne jinýho. Za trojku rychle, no. Dívejte se, gratuluji novému majiteli iPhone 11 Pro Max, volejte, teda lala, podepsaný iPhoneík. Tak dík. Nový iPhone 11 Pro Max. Pořád se už nový, ten už dochází. Máš starý. Jo. Tak nepošlem někam tenhle. Můžem ho poslat. Jako fakt? Fakt. Tak to jdem poslat? Jo, jdem to, jdem to poslat. Jdem. Tak jo, jdem to poslat. 3, 2, 1. Leď kundo. Tak, přátelé, a tímto končí celý náš příběh. Mise na Mars úspěšně ukončena. 3 pokusy, 3 cesty do vesmíru. iPhone předán vítězí. Jo. Dík, Azma. Není zač. Všechno to dobře dopadlo. Super.